Jmenuji se Jana, již 6. rokem se snažím ve volném čase pomáhat dětem ze sociálně slabých rodin, dětem v azylových domech, v dětských domovech, zejména v dětském domu Pepa tady v Lasci, ale i rodinám, které mají nějak vážně nemocné děti. A postupem času se vlastně naše pomoc rozrostla i třeba pro klienty bez přístřeší. V roce 2018 jsem založila spolek, který se jmenuje Radost příbramáčků, a bylo to hlavně z důvodu, aby se naše pomoc vlastně mohla rozšířit. A ta pomoc za těch 3,5 roku byla ve výši 3,5 milionu. Tak já vlastně pracuji už 16 let jako zdravotní sestra v příbramské nemocnici. Sloužím 14 dní v měsíci na směny 12-hodinový a zbytek vlastně můžu věnovat tomu spolku. Tak jak někdo chodí cvičit, běhat, tak já vlastně mám tenhle koníček. První a konkrétní pomoc a sbírka vznikla vlastně před těma 6 lety, kdy jsme začali dělat sbírku pro jednu těhotnou maminku, která se teda nakonec jakoby neuskutečnila, ale věci jsem měla, tak jsem ty věci předala vlastně maminkám v azylovém domě v Sedlčanech a tak vlastně pak vznikla přirozená vlastně jakoby, že jsme ty sbírky dělali každý měsíc. Tak u nás doma to bylo docela divoký, protože vlastně já jsem všechno fyzicky vozila domů, tam jsem to vlastně po nocích třídila. Pytlovat. Prostě no, chtěla jsem, tak se to nějak koubilo. Spolek má 2 roky svoje prostory pronajaté v Příbrami, kam lidi ty věci můžou přinášet. Je tam potravinová pomoc, máme tam nábytkovou banku, máme to teď všechno na tom jednom místě, což je úžasný. Já jsem takový spontánní člověk, takže jsem si řekla, že by bylo fajn, kdybych já třeba vlastně jako vyjezdila do nějakého dětského domova. Úplně ta první vize byla, že bych chtěla těm dětem přispívat jakoby k narozeninám. Vyvažuj, držíš Honzí, prosím tě, pevně, jo? Vždycky ho Honzíku vozíš. Každýho vlastně toho dítěte se zeptám, jaký by si přál dort. Ve skupince na tom Facebooku požádám nějaký maminky, které by mi chtěli ten dort pro to dítě, ten vysněný, jakoby upéct. A osobně ho vždycky těm dětem předávám. Tím, že mám sama 2 děti, vím, jaký to je jakoby dát lásku. Přijde mi strašně nefér, že tyhle děti vlastně jsou v tom dětském domově, protože řeknu, si je někdo udělal a neměl tu míru zodpovědnosti k tomu vlastně jim dát tu lásku a to, co potřebujou. A je to prostě velká nespravedlnost na tom světě. Další vlastně z těch aktivit spolku je ta podpora těch nemocných dětí. Od toho roku 2018 jsme dodnes podpořili vlastně nějaké 8 příběhů. Dneska pojedeme za Elou Fekoňovou. Je to vlastně holčička 6 letá, její hlavní diagnoza je dětská mozková obrna. Konkrétně vlastně pomoc Ele byla úhrada speciálních ortézek z Vídně, které vlastně stály 150 tisíc. A od té doby vlastně jsme měli možnost jí hradit různý pomůcky, speciální rehabilitace, hypoterapie. S Janou se známe bezmála 3 roky, i když člověk, co jí zná, tak má pocit, že se znají celý život, že je to v podstatě takový člen rodiny. A pomáhá nám hrozně tím, že co je v našich očích nedosažitelný cíl nebo cíl na dlouhou trasu, tak ona nad tím mávne rukou s tím, že to dáme a opravdu ty věci se dají do pohybu a výsledek se dostaví. Já jsem otevřela to srdce a vidím u těch lidí, že mi to dává tu zpětnou vazbu, že to jako má cenu. Všechny ty aktivity a celá ta činnost mi přináší radost. Přináší to každodenní vůbec ten pocit, že v těch lidech je pořád to dobro. Že mi to úplně prostě jako přirozená věc, že když jde pomoct někomu, tak prostě si myslím, že je fajn mu pomoct.